Čaute lidi, tady je Micha a vítám vás u 5. dílu mojí nekonečné série a jak jsem říkal v minulém díle, tak pokračujeme ještě dneska tady v té jeskyni a potom už ke konci dílu by jsem se chtěl pomalu už dostat domů, takže to by bylo asi tak plán na dnešek, dost jsem to shrnul a takže já si pustím stopky a start, tak jo, stopky běží a máme teda dneska je 2.7. 1:15 odpoledne, takže uvidíme, jak dlouho nám tenhle ten díl zase zabere. Tady to. Já bych si tady mohl vyskvínovat svou řadnice, ještě, jestli mě ta voda pustí. Hop, ty tak tam skoč. Počkej, to je. F3. F2. F3. Tak jo. Mám nějaký točky? 8.14 točí. Mám nějaký dřevo? No, to jsem si všechno, co už potřeboval. Že mám žádný dřevo. No dobrý, mám ještě vlastně něco pro tady už. Ještě uděláme točky. Tak. Tak jo. Točky. Hop. Hop. O, tady to tady mě čeká. Tak já se zkusím zbavit už ty vody, že mě tady pak větě. Tak jo. Hop. Tak jo. Já mám hrozo zlato nad sebou, jsem měl tak. To nevím, jak to pád, ještě kudy pád, už jsem možná hodil. Já nevím, co potřeba všechny ty tyčky. No, kudy pád, to je hrozo. Je to ještě vytěžený. Možná se dneska půjdeme podívat domů už dřív, než jsem čekal. Ale jak se jsem třeba pak někdy ještě za kamerou sám vytěžit. Vydrž ještě, pojď, vydrž, já ti věřím. Dáš, vydrž ochu. Už za to máme, už zkusíme ten pouč, co to vezme, co to vezme. Tak, je už krásný, čili jak musíme rozbít úplně. Tak jo. Pardon. Čeho natáčet, tady už začínám chodit. No, tak to bylo hodně rychlý těžení, no. Tak co teďka, ale. Tak to zkusil tady nějak krátit domů. Mě sebou věci, co poberu. Tak jo. Tohle to se bylo. Tak jo, to vlastně no. Hop. Stát. Taky. Já se zkusím nějak dostat nahoru. Počkat, bez sranda bez krumpáče. No nic lidi, já se zkusím nějak dostat nahoru a budu zpátky, že tady to asi chvilku zabere. Tak jo, tak. Zatím čau. Tak jo lidi, já jsem zpátky. Teďka jsem právě doběhl domů. Chvilku to trvalo, že vykopat několik šutrů jenom rukou. Prostě není žádná sranda, ale já si právě dělám pec na ty suroviny, co jsem natěžil. Jedna pec, další pec. Počkat, já jsem těch pecí udělal moc. A co, to je jedno. Hop. Takhle. Teďka to máme tak. Na půlku. Na půlku. Na půlku jsem zlato. Jsem železo, jsem další železo. Mám nějaký kámen, tak to můžeme fakt vypálit taky, hop. Ne, počkej to obráceně. O, tady ten. Měl jsem si dát dva krumpáče. A vracím se tam zpátky, že jsem tam viděl ještě dost materiálu, že jsem pro ně ještě vrátím. Viděl jsem tam ještě nějaký redstone, nějaký emeraldy. Takže si teďka pro ně jdu. Prostě tady je jeskyně. To je fakt jeskyně, kurňa. A mě jsem se hledat tam až v kopci. Tady další, když mám, tady najdu miliony. Jeskyní. S milionem materiálu. Jo. Jinak dneska dopoledne jsem nahrál ten... Počkejte. Ten... Já ještě stopky jsem si zapomněl. Tak jo. Tady to bylo, tady ten kopec, čili to bylo někde tady myslím. Jako někde, tady jsem se někde vyjel, že jsem se tady někde vykopal. Tady to už tam. Ale jsem krát zase nahoru včera. To si někde... Tady.
tady poblíž to musí být. Tady. Já vlastně ještě vidím, jak jsem se kopal nahoru. Kápu tou stejnou cestu zase dolů. A to je mnohem lepší, než to kopat rukou. Jo, tady jsem vlastně spadnul, čili tady jsou ty dva sloupy. Tady jsem spadnul někam dolů. Snažil jsem se zase nahoru. No a tady už to bylo v pohodě. Těžší to bylo, musím se z té jeskyně nahoru, z té trhliny. Už jsem se spadl někam. Au, je to tam vůbec spad? Ježiš, co se šutr nade mě. Čeká, kudy teďka jdu. O, to je mladý. No, hop, hop. A vlastně vidět, že v té trhlině tady ještě nemám pořádně objevený, čili tady teďka ještě budu. Na zásobu kompáčů, to je to můžu dovolit. Pát se dolů teďka, hop. Tady vyskočil tam je vlastně jeden z těch emeraldů, který jsem našel, jsem se kopal nahoru, hop. Ježiš, já jsem zmáčku šíp brzy. No a co já tady koupám kompáč, tak to neřeším, hop. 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 Takže se taky bude hodit. Mě další železo, tak to železo je dost. Ani nevíte, že všechno si tam pak vyklikám, že tak jdu za kameru. Teď jsem byl koukal, ale to je nějaký železo ještě. No. Teďka kvůli se šlo do té trhliny druhé. Tady je to láva. Tam. Pocit jsem dolezl někde tady od... A je láva taky. Jak odkud jsem to dolez? Už jsem dolez tady od co? Jo, tady. Takhle, tudy. A jsem tady. A jsem to ještě jsem někde viděl dost materiálu. To je uhlí. Tady zatím nechám. Máme to železo, toto si. Tohle už mám poměrně dost, ale jsem teďka koukal, že jsem teďka někde téměř stis taky, takže teďka jen tak nebudu zatím potřebovat. Tohle se nechám, až budu mít enchant, nevím teďka, jak se to jmenuje, prostě ten enchant, kdy vám to, z toho spadne třeba víc. To je to nechám diamanty, až budu nalízat. Teďka se musím tady z toho jde někde emeraldy. Ještě. Nebo by se někdo hodit každý. Tady je moje základnička. Byly tam někde zpátky, ale už jsem tady někde viděl. Jsem šel zpátky. Bylo to potom, co jsem vypnul nahrávání. Tady jsem plaval tou vodou. Torč. Je železo nahoře. Já vím, že jsem to někde viděl. Protože si to mám vyskrinovaný souřadnice. To je možná zbytečný, ale ten screen jsem si viděl. Já jsem někde odbočil a nevím, kde jsem. A našel jsem železo ještě. Proč neslyším žádnou hudbu? Co by měl být? Co to? Už jsem si se dělat, jo. Mám se nějaký lak. Kra, jo. Všechno, dobrý. Tak jo. Tady už je konec, ne? No jestli teda já nevím, kde jsem už byl. Tak jo. Hop, hop. Tak jo. Co tady? Něco, uhlí. Tak já vezmu.
Ah, eu vou ali. Ok. Legal. Troszkę mam jeszcze 3. No jeszcze jest ta kapuła, także może tutaj trochę nie. A kurwa tam ty, ja mam gdy kurwa, czyli jestem tam gdy widział. Ja mi nadaję na tej scenie, muszę dojść do gry. To jest mi dalej przed tym widział. Tu widzę wykrącie, ale chyba mi się zakantowało, a to jest mi było jeszcze raz gorsze. Jeszcze wróciłem do klausem. No, chyba nie. Ja mam ty, bo nie mam sensu, nie mam pomyli, ja mogę udział. Przecież jestem taki ciekawy, gdzie żył za kamerą, bo bym sobie odbał oś. Jestem nieniaki, branch mining. Ty, o tym źle, tak udziałam. Ty, no, gdzie żył, żeby sobie się do branch mining. Tak o, ja tak udziałam, tak o, ja to se pozostawím a ozvu se, až budu mít nějaký vykopaný už branch mining. Tak o, tak. A tím čau. Dávání hnedka lak. Kronou se hlásím prostě, že jsem teda doběhl teďka domů, ještě jsem našel nějaký redstone, coal a iron. Tak to dám ještě vypít, ten ten stack. To hodím třeba sem. Hodím si ty věci. 26. level už. Tak já. Ty věci z toho mého podzemního krytu. Já, ja, sníme se. No, teda teďka to zase vypnu, tohle byl jenom takový vstup, tak to teďka vypnu a ozvu se, až budu zase někdy, až to budu mít asi vykopaný, až jdou na tu úroveň 10-11. Tak jo, zatím čau. Jo, jsem zpátky a mám už to tady vykopaný, teda jenom dolů, takže teďka si jdu vykopat nějakou tu základní místnost, odkud budou všechny ty chodby. Jdu to až do té úrovně 11. Jo. Tady se tady vykopal, bude to asi jenom docela jednoduchýho. Vím třeba 5x5, takže tu máme. Aha, druhý krumpáč už dneska. 2, 4, 5. 2, 3, 4. Tady to je 10, tady to tady bylo i na druhou stranu toho žebříčku 5. 1, 2, 3, 4, 5. A jdeme. A nikdy jsme se měli dostat žebříku. A. Kopeme tady ten zbytek. A aby to nebylo jenom zase nudný kopání do zdi, tak já to teďka pozastavím, vykopu to a budu zpátky. Tak jo, zatím čau. Tak jo, mám to vykopaný a myslím, že nedochází kompas, čiže já si jdu udělat zase další. Dneska už někde tamhle třetí nebo čtvrtý a nevím, uvidím, jestli ještě dneska něco zkusím vykopat, nějakou chodbu, nebo jestli to vykopat za kameru a až příště díle ukážu, jestli jsem něco našel. Nevím. Teďka já vím, co budu dělat. Vidím uhlí, vidím shootery, který jsme zase požehnaný díky tomuhle. A zkusíme se natěžit už nějaký první dřevo na ten baráček. Kdy to pomalu chtěl se ho začít pomalu stavět. Tohle to, tady jsem ještě měl to železo. Kde je? Tady. Ještě něco. Tak já, železo. Tak já. Já, pak zase. Musíme jít pokud tam je nějaký to smrkový. Říkám, ten baraček budu chtít z toho tmavýho, čili dáme toho, a pak z těch blíc, který jsou za vesnicí. Já jsem celý čas.
No. Dneska je ten díl nějaký tichý, dneska se mi nějak nemluví toho, já jsem se mluvil včera u toho nervuju se. To je fakt. Já vlastně nemám už. Kam jsem se byl včera u toho vykecel. Ten díl ještě teďka v tuhle tu chvíli nevyšel, co nahrávám tady to video, ale chtěl, že buď to dneska odpoledne, nebo zítra ho vydám. Ale to se nasmějete, tam jsou fakt dobrý scénky. Víc nebudu prozrazovat, počkejte se na video. No, je. Ne, zaslak, co se to děje, pane bože? Teďka to je nádherně. Tak jo. Tak už 40 dřeva zatím. No moc rychle nejde. Za kamenou mě to bude líp. Spíš, že jsem schopný vyskácet třeba vás taky, pravda. Já co jsem ty velký strom. Stají z toho, ale i tak. A jenom jen tak, momentálně. Plánuju tuhle tu tajgu z toho skáce, aby tohle začíná až tam ty mega tajgy. Čili tady tu tajgu plánu z celou skácet. To jenom tak mimochodem, abyste věděli, proč nesázím ty strany dál. To tady ani nechci. Číslo. No, asi udělám tady tu sekirku na tom. A už bude noc, a to je nejedno, ty hrajou na písku kvůli těm nesničem. A na to jste se mě taky ptali. V soukromých zprávách potom, že jsem uveřejnil ten díl předchozí. Ten druhý, kudy mám ty koncentrace? Jo, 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 druhý. Druhý jsem dneska nahrál. Dneska dopoledne jsem nahrál druhý díl už, tady té série. A už jsem, už nám přišli za tu dobu asi tři, za tu ty dvě hodinky, co je ten díl nahraný, mě přišly už asi dvě zprávy ohledně toho, proč hrajou na písku. Je to z jednoduchého důvodu, protože ještě nemám tolik surovin, aby jsem si postavil... Mám točko, už to něco udělali. Prostě nemám tolik surovin, aby jsem si postavil ještě hradbu kolem té své vesnice, tak to mám proto, aby mě zombici nevymlátili ty vesničany. Oni jsou hovada a mohli mě... A mohl by sem přijít taky takovou vesnici, co bych nechtěl. Takže proto hraju na písku zatím, samozřejmě až bude stá hradba, tak bude tak budu hrát normálně na hard. Jo, na hard. Jako to bylo v minulý sérii. To je malý. Se za nic nechci, kurva, ale to je už máme dřeva. Dokáčím tenhle ten strom a to už pomalu bude pro dnešek stačit. Už taky jsme někde přes 20 minut, takže... Když máme se zase zapomněl nějaký stopky, jsem jich nahrávám. No nic, ale se to pomalu k těm 20 minutám blíží. No a tady ty začáteční díly nemusí být tak dlouhý. Co udělám, že se bude hodit, až budu fázet mega tajze. Tu budu chtít obnovovat, tady to chci vykácet. Koně. Aby to tady nebylo, to strašně. Tady bych to dřeva.
Teď to mám za tu tichou pauzu. Tak jo. Doufám, že ta sekrka vystačí, dobrý. Jedna. Ještě tady ty zombici všechno vymlátí? No, to můžu ještě teďka udělat, ještě ty vesnici zavnitř. Či máme teďka tyhle přínos? Si to můžu dovolit. A uhlí máme ještě víc. No, nějak se takhle propadá, to by se taky mělo změnit v jedné osmičce. Když se takhle potím, měl by myslím kobostu nebo něco tam, nějaký podobný šutry a prostě se to mělo změnit, že by se takhle mělo propadat ten štěr. Štěrk je fakt štíčený. Tak a já fakt dneska nemůžu nějak mluvit o tom včeličku, a to se fakt už vykecal včera. A poslední torč třeba tady bude svítit. Se vyspat. A tohle bylo asi pro dnešek už všechno. Tak máme dřeva. A hra. Tak. Tu máme F5. No jde, tak já teda asi fakt pro dnešek ukončím a zatím ahoj. Zase v příštím díle se s váma uvidím. Ten příští díl možná už budu natáčet. Zítra uvidím, jak to bude podle času. Tak jo, tak zatím čau.